Tak my jsme strašně rádi, že jsme to utkání zvládli. Bylo to taky hodně bojovné utkání. Jako ani bych nehodnotil třetiny. Bylo to, všechny ty třetiny byly podobné. Nám se podařilo dostat do vedení. A pak samozřejmě nějaké oslabení zase jsme dobře ubránili, takže já bych dneska víceméně pochválil mužstvo za velkou bojovnost, obětavost a strašně si ceníme toho vítězství, protože potřebujeme každý bod. Tak my jsme chtěli odčinit nepovedený utkání z Boleslavy, což se nám úplně nepovedlo. Utlumil nás gol hned ve třetí minutě. Chtěli jsme mít dobrý začátek, ale bohužel, jak jsme inkasovali, tak jsme se těžko dostávali do zápasu. Ve druhé třetině si myslím, že jsme zlepšili pohyb, dostávali se do šancí, bohužel jsme je neproměnili a vlastně v končící přesilovce nám soupeř ujel, dal na 2-0, což pro nás bylo hodně složitý, ale ve třetí třetině jsme se s tím snažili ještě něco udělat, ale prostě z naší strany to bylo málo, neproměnili jsme ani přesilovku 5-3, proto jsme bez bodu.